Tyto zápalky jsou ze sušice a vyvážíme je téměř do celého světa. Značka Solo je mezi výrobci zápalek pojmem a má spolu se sušickým sirkařstvím svou zajímavou historii. Starobylé město Sušice leží v oblasti Šumavy bohaté na smrkové lesy. V době před 150 lety bylo smrkové dřevo doslova na dosah ruky z kterékoliv strany města a to o vzniku a rozvoji sušického sirkařství rozhodlo. Ale začátek všeho byl ve Vídni. Tam měl jistý Štěpán Romer, ano to je on, továrnu na fosforové třecí sirky, ty se tenkrát vyráběly ručně a nebyly zdaleka tak levné jako dnes. Například takzvaný dřevěný drát se strouhal zvláštním hoblíkem. Podívejte se, co to muselo dát práce, než bylo dřívek na krabičku. A právě toto dělal u Romera v roce 1838 sušický rodák Vojtěch Šajnost. Na snímku je to už usedlý podnikatel, ale tehdy byl mladý a namluvil si slečnu Marii Urbancovou, která také u Romera pracovala a to je důležité, uměla namíchat zápalnou hmotu na hlavičky sirek. Mladý Šajnost získal velmi užitečnou ženu a zároveň si vzpomněl na hluboké smrkové lesy kolem svého rodného města. V roce 1839 se oba vrátili natrvalo do Sušice a založili vlastní sirkárnu. Měli úspěch, vyráběli sirky i pro export, ale rostoucí výroba potřebovala investice. Peníze poskytl sušický podnikatel Bernard Firth a z tohoto spojení vznikla velká továrna, která měla po celou dobu svého trvání světový primát ve výrobě zápalek. Sušické sirky získaly mnohá ocenění na světových výstavách, ale slávu a uznání na sebe strhával finančník Firth. A tato skutečnost snad přiměla Vojtěcha Šajnosta k založení vlastní továrny na zápalky v Sušici pod Svatoborem, dnešní PAP. Pozdějším sloučením obou závodů vznikla v roce 1923 akciová společnost Solo. Sirky a zápalky v nejrůznějším provedení a balení jdou do celého světa, do zemí Orientu, do Asie, Afriky, Severní i Jižní Ameriky. Svého času byly velmi populární takzvané zednické sirky, které bylo možné vznítit škrtnutím o jakoukoliv drsnou plochu. Solo vyrábělo také trny, čertíky a fidibusy k pohodlnému zapalování doutníků a dýmek. Značka Solo se stala světovým pojmem. Takových zápalek vyrábějí dnes v národním podniku Solo Sušice 88 milionů každý pracovní den. Kdysi se k jejich výrobě používalo smrkové dřevo. Dnes víme, že vůbec nejvhodnější je osika, a tak šumavské hvozdy už sirkařskou výrobou ohroženy nejsou. Vybrané osikové kmeny putují do krátící stanice. Tady se kmeny dělí na 60 cm dlouhé špalky a ty se potom v odkorňovacím stroji zbavují kůry. Odkorněné a orovnané kusy se pak přepravují do loupárny.
Na loupacím stroji se odkrajuje blána požadované tloušťky. Ze svazku blány odděluje sekací stroj v jediné pracovní operaci hotová dřívka zápalek ve stanovené tloušťce i délce. Dřívka zápalek se impregnují a potom suší. Impregnace je velmi důležitá. Zapálili jsme dvě zápalky. Napravo hoří zápalka impregnovaná. Vlevo je její dřívko bez impregnace. Sledujte průběh hoření a zejména stav obou zápalek po zhasnutí plamene. Neimpregnované dřívko ještě dlouho žhne a mohlo by být po odhození zdrojem požáru. Po usušení se dřívka zbavují nečistot a odštěpků na vibračních třídících strojích. Vlastní výroba zápalek probíhá v sušickém sólu ještě z části na těchto robustních automatických máčecích strojích. Zakladatele Scheinovsta sice nepamatují, ale nejstarší z nich byl vyroben v roce 1914. Tyto stroje byly v průběhu let modernizovány a pracují spolehlivě. Jednou z důležitých operací je parafinování, namáčení konců dřívek do parafinu. To spolu s předchozí impregnací způsobí, že plamen postupuje pomalu a zápalka hoří stejnoměrně. Po parafinování máčí stroj dřívka do hlavičkové hmoty a pak už probíhá sušící proces, na jehož konci je zápalka hotová. Nyní se podíváme na výrobu klasické dřevěné kartonáže. Na tomto stroji se loupe tenká blána na okolky a lišty. Další pracovní operace je dělení blány. Zásuvkové stroje kompletují z nasekaných lišt, lepenky a páskového papíru zásuvky do krabiček. Okolkové stroje potom, jak dále uvidíme, vyrábějí z přířezů blány a páskového papíru okolky. Výroba krabiček z dřevěné blány v roce 1983 skončila a tyto záběry jsou vlastně už historické. Přestože dřevěné krabičky jsou trvanlivější a odolnější, v celém světě se z ekonomických důvodů prosadily papírové. K jejich výrobě a plnění lze totiž lépe použít moderní, plnoautomatická zařízení. Výroba, zasouvání, lepení a plnění dřevěných krabiček zápalkami nejsou plynulé. Jednotlivé stroje na sebe nenavazují. Jejich obsluha vyžaduje velký počet pracovních sil a mnohdy namáhavou a nebezpečnou práci. Tyto záběry dokumentují poslední fáze starého způsobu výroby. Například den, kdy jsme natáčeli tento stařičký balící stroj, byl posledním dnem jeho činnosti. Možná, že ještě doma máte, anebo sem tam získáte zápalky v dřevěných krabičkách.
To jsou ty poslední. Později je budete moci spatřit už jenom v muzeu Šumavy v Sušici. Jediná možná perspektiva pro ekonomickou výrobu zápalek je v používání progresivních plnoautomatických linek. Podívejme se na práci linky Arenko, kde úloha člověka je omezena jen na jednoduchou obsluhu a kontrolu chodu výrobního zařízení. Zasouvání naplněných zásuvek do okolků sledujeme ve zpomaleném záběru. V dalších pracovních operacích uvidíme cestu zápalek až po balení do kartonu. Více než 50% zápalek ze Sušice jde na export a převážně do nesocialistické tržní oblasti, vždyť Solo je světoznámá značka. A právě proto dělají sušičtí sirkaři vše proto, aby v silné mezinárodní konkurenci čestně obstáli. Aby zůstal v trvalé platnosti známý verš Karla Havlíčka Borovského z jeho Krále Lávry, ve kterém autor praví, že sirky ze Sušice najdeš všude hned.